V žádném případě nejsme pro přijetí EOA. My jsme to říkali hned od začátku a od začátku naprosto říkáme, že pro nás je česká koruna. Chceme stabilní měnu českou, chceme jasnou pozici České národní banky, aby jsme mohli v nějaké omezené, omezené samozřejmě míře, která nám je daná, aby jsme mohli ovládat naši, inflaci, aby jsme mohli ovládat věci, které jsou s naší korunou spojeny. Takže v žádném případě a pro nás je EU naprosto v dnešní době nepřijatelný, aby jsme vůbec ani stajtovali a navíc ani nesplňujeme podmínky pro přijetí EU. A poslední možná k euro je důležitý, je důležitý, aby pokud bychom vstoupili do eurozóny, tak by nikdy potom neměly dopadat závazky, které mají některé státy v eurozóně, aby dopadaly na státy, které tam potom přistoupí. Takže neměli bychom platit dluhy jiných, kteří jste si nadělali v eurozóně. To si myslím, že to je taky zásadní důvod k nepřijímání, k nepřijímání EU.